Na začátku videa bych chtěl zmínit, že jelikož už mám o něco víc fanoušků, tak myslím, že hodně málo z vás ví, že mám vlastní náramky. Jo? Mám vlastní náramky, kde je napsaný Freescoot, je tam takhle to moje, ta moje ruka Peace a je tam na zádu napsaný Peace s váma lidi. Tady ty náramky můžete koupit na Boostermany, hned v popisku máte odkaz, kde si ho můžete koupit. A další věc je, že mám vlastní aplikaci. Moje aplikace funguje jak na Android, tak i na iOS a můžete si ji stáhnout zdarma. Stačí, když napíšete do vašeho Google Play nebo do App Store Freescoot a můžete si ji stáhnout zdarma. A pokud uděláte nějaký screen vlastně té aplikace, jak ji používáte, tak dáte to na Instagram pod hashtag FreeScootApp nebo jenom FreeScoot a označíte mě tam, tak já vám ji třeba lajknu a nebo ji možná i budu sdílet. To je všechno a užijte si video. Wow, takže čus, já vás vítám do dalšího videa a po dlouhý době je tady zase nějaký free talk. Konečně jsem se vlastně dostal k tomu nějakému free talku, nebo vlastně já jsem na ní zapomněl a teďka jsem si řekl, že bych po dlouhý době mohl dělat nějaký takový normální vlog se statickou kamerou, se světlama, prostě nějaký hezký vlog, upravený a rozhodl jsem se, že bych vám mohl vyprávět nějaký příběh, protože tady ten koncept se vám velice líbil. A jelikož jsem se inspiroval Fatty Pillowem, tak jsem se trošku vlastně inspiroval a řekl jsem si, že vám řeknu něco z dětství a mám tady takový příběh, takový vlastně průser, který jsem udělal. Není to můj největší průser, je to jeden z těch velkých průserů a bylo mi v té době asi 5-6 let a odehrávalo se to vlastně v Makotřasích, což je vesnice vedle Lidic a vedle Středokluk a je to kousek prostě od Kladna. Odehrávalo se to tam a vlastně odehrávalo se to vlastně v domě, kde jsem bydlel s mámou, ještě v té době s tátou, kdy žil, a s mým psem Sandina, myslím, že zrovna byl to nějaký boxer. A myslím, že se vlastně můžeme na to pustit a já vám řeknu všechno od začátku, jak to bylo. Podle názvu už asi víte, o co půjde a jde teda o to, že jsem si vlastně jako malej kluk zapálil svůj pokoj. Ano, můj táta totiž ještě vlastně myslím, že i s mamkou jsme byli na té vesnici, tak mimo svoji práci, kterou měli, vlastně v té době pracovali vlastně v Karlových Lázních, je to největší klub v Praze, určitě to znáte, je to vedle Karlového mostu, už tam nepracují ani jeden, překvapivě. Na té vesnici jsme měli takový sběrný dvůr, určitě to znáte, pokud někdo byl na vesnici, kde byly ty kontejnery a vždycky každou neděli nebo sobotu se tam chodilo a vlastně vybíral se ten sběr. Různý ty papíry, sklo, železo a takhle z ty blbosti. No a táta tam někdy takhle zhlídal. Vlastně byl tam, jakože měl to takovou jako takovou chillovou práci, jo, že tam vždycky seděl a podobně. Ale byl tam samozřejmě někdy i v zimě a tam byly takový jakože normální koše, normální takový železní koše. Vždycky, když byla zima, tak on do toho naházel papíry prostě a zapál si, udělal si v tom ohníček a hřál si vlastně ruce nad tím ohněm, jo, protože mu byla zima. No a někdy jsem s mamkou chodil za ním a viděl jsem, jak si pěkně hřeje třeba ty ruce nad tím kontejnerem nebo nad tím košem prostě zapáleným, kde byly ty papíry a takhle. No tak se mi to asi nějak zůstalo v hlavě. A jednou, když jsem byl doma, myslím, že zrovna táta byl na té noční těch Karlových Lázní a máma byla doma, jsem měl dvoupatrový barák. Nahoře jsem měl svůj pokojíček a máma dole v obejváku žehlila v tu dobu. A já jsem byl v pokoji a měl jsem sirky. Nevím, kde jsem vzal sirky, nevím, jak jsem je propašoval. Nějak jsem je asi v plenkách, jsem si je tam nastrkal pěkně do zadečku a propašoval jsem je do pokojíčku. Bůh ví, co jsem si je škrtal, to netuším. No a v tom pokojíčku jsem měl takový plastový koš, kde jsem si odhazoval ty papíry a taky ty blbosti. No a samozřejmě, že ten plný koš plastový byl plný zmuchaných papírů, mých výkresů, který se mi nelíbil a mačkal jsem je vždycky, házal jsem je do koše. No a já jsem si s těma zápalkama a asi mi byla zima, tak jsem vzal tu zápalku, zápal a hodil jsem ji do toho koše. Mně nenapadlo, že já jsem měl v tom pokoji všude koberec a ten koš byl plastový. Takže vlastně ono to začalo hořet, ten koš se začal škvařit a prostě začal hořet i ten koberec. Já jsem začal hrozně křičet a schoval jsem se vlastně na druhou stranu toho pokoje do rohu na postel, kde jsem měl. Takhle jsem tam byl jakože skulenej a hrozně jsem řval a máma tam samozřejmě přiběhla, nevěděla, co se děje a prostě viděla, jak tam všude hoří. Já jsem skulenej, brečím hrozně, já jsem měl takovej strach. Já nevím, jestli jsem měl větší strach z mámy nebo z toho ohně, jo, protože ono se tak jakože vyrovnávalo. Naštvaná máma a naštvaný oheň. No tak jsem fakt nevěděl, co se děje. A máma samozřejmě hrdinka vzala ten zapálený koš a hodila ho z okna, z toho druhého patra vlastně na zahradu. My jsme měli ještě takhle zadní zahradu a tam byla silnice, takže vyhazovala ten koš z toho okna zapálený, začala vytrhávat ten nějak hasit ten koberec, já si tolik nepamatuju, ale vím, že to byl velký průser a pamatuju si, jak nám soused vlastně tam dával nový koberec, mi tam dával, myslím, že jsem tam nějakou skřínce zapálil. Od té doby jsem tam neměl plastový koš, jo, to je taky možný, že jsem tam od té doby neměl plastový koš. Jelikož tady ten příběh je takový krátký, tak jsem k tomu přidám ještě takový mini příběh, že jednou jsem byl v tom obejváku, jsem měl takový velký obejvák a v rohu tam byly takhle gauč, křeslo a vlastně v tom místě, kde byl ten
gauč a křeslo byl takový koutek a já jsem tam měl hračky. Zase jsem propašoval sirky. Zase asi v plínce zapíchlý prdelce a propašoval jsem sirky. Máma žehlila. Si uvědomuji, že vždycky, když žehlila, tak jsem něco zapálil. Asi jsem nějak spojený s tou žehličkou možná. No a já jsem dal zase ty sirky, hrál jsem si tam, vzal jsem ty sirky a začal jsem si tam pálit ten koberec. Jsem si měl takový koberec vlastně s dlouhýma chlupama, co mám tady teďka na zemi, vlastně to nevidíte, a prostě takový ten dlouhý s chlupama, takže jsem to vždycky pálil a ono to tak jako hezký jiskřilo, nebo tak jako se to zapálovalo a bylo takový hezký. No a pod tím křeslem jsem vypál takovýhle velikánský kruh, jsem vypál, protože to začalo hořet a jsem nevěděl, co děje. Tak jsem na to začal mlátit tím plyšákem všechno, mám vlastně ničeho nevšimla. A najednou se dělá ten oheň, jako co se děje, tak přišla takhle vlastně k tomu, jako mám ten koutek, takhle jsem měl ještě televizi, tak čuchá k té televizi, se náhodou nějak nevypálily kabely nebo něco takového. Z toho nic necítila, tak se zase vrátila ke svému žehlení a já jsem tam nějak uhasil. To kolo tam bylo asi další týden, dokud máma nezačala vysávat, takže samozřejmě vysávala, vzala to křeslo, otáhla ho a tam takhle vypálený černý kruh. První slova nebo první dojmy tý mámy byly: Jakube, co jsi to tady udělal? A úplně začala vyzvídat, jo, co se dělo, kde se to stalo asi a takhle, jako co se vůbec stalo a takhle. Takže myslím, že to měl taky průser a od té doby mi vždycky už myslím, že prohledávali plinky, jestli tam náhodou nemám nějaký sirky. To je můj příběh vlastně o tom, jak jsem vždycky něco zapalil, já jsem prostě ten oheň měl rád, to je hrozný, no. Ještě mám další určitě příběhy třeba ze školy, kde jsou taky takový větší průšvy, jo, a taky blbosti, co jsem dělal. Takže pokud se vám tady ten koncept líbí, tak určitě dejte like, popřípadně odběr, pokud chcete více videí. Kdyby vás to video pobavil, tak určitě sdílejte, já budu jenom rád. Takže jenom, já se s vámi loučím a peace s vámi, lidi. Uuu.